Koupil jsem si předběžný přístup na nového mytického brawlera Lily za 500 korun a jestli chcete vidět, jak dobrý je, tak se dokoukejte až do konce. Hoši, já se nedokážu rozmyslet, já mám extrémní strach z toho, že se mi tady ten brawler nevyplatí. Je podle vás tady ten brawler dobrý? Já fakt nevím, hoši, já fakt nevím a mám extrémní strach, protože jako já prostě, je to hodně moc peněz, jako 500 korun je fakt moc, kámo, fakt moc, jo, jako to vůbec není sranda, 500 korun, kámo. Máme tady ještě něco lepšího? Nemáme. Ale nový brawler za 500 korun. Hej, to není možný. Já to asi koupím a wow. No, tak teďka je otázka, jestli opravdu chci tolik investovat do toho brawlera, kámo. Protože, no, to je 500 korun. Hoši, dejte like na tady tohle videjko, dejte odběr se zvonečkem a napište dolů do komentářů velké W, protože to jdu koupit a jdeme si koupit tohohle brawlera. Hoši, 500 korun. 500 korun, vše proběhlo v pořádku, nový brawler, let's go. Máme to tady, ještě tady s tím pinem a jdeme si ji rovnou vyzkoušet. Hoši, já jsem hotovej, máme tady jako i 80 gemů, takže se to docela i vyplatí. Máme to, kámo, máme to, já si tady jdu dát tohle 100. Máme tady nového brawlera, který se jmenuje Lily. Já ho tady trošku upgradenu, dokud tady budu moc, protože bych ho chtěl mít aspoň na nějakém normálním levelu. Level 5 je docela v pohodě a ještě na 7 dní, teda jestli to chápu dobře, tak je limitovaný, to znamená, že ho moc lidí hrát nebude, ok? Dáme si tady rovnou showdown. Kámo, já mám takovej strach, co když ten brawler bude k ničemu. Podíváme se, co všechno dělá teda. Já si tady toho brawlera zkusím zahrát poprvé, ještě jsem ho nikdy nehrál a nevím, jestli je dobrý, jestli dobrý není, ale dává teda takhle tak hity, jenom jakoby ok. A kolik dává? Jenom 1600, ale tak to, kámo, nevím, jak je dobrý. Ale největší bomby dává prý zezadu, jako když dáváte backstep. Takže tohle by mělo být jedna plusová věc. A nabíjí se mu ultina, když budete takhle tak u někoho, ok? Zkusíme toho Mortise zabít. Počkej, my dáváme bomby, ale my dáváme bomby, kámo. Počkej, to není sranda, kámo. To není sranda. My můžeme dávat i obě. Jo, my můžeme dávat hity i oběma těm čestkám, kámo. No počkej. Já vím, že tohle je proti botům, hoši, jo, protože to je prostě první hra. Každopádně, já tady tohle můžu zkusit trefit. Když dám tohle a trefím se tak ho. Ne, takovej damage. Hoši, tak to není vůbec špatná postava. Hej, to je broken. Já si koupím potom asi i toho draka, protože tak ten drako taky není vůbec špatný. Ale hoši, dejte like na tady to videjko, prosím, ať mi tohle to aspoň vrátíte, protože tohle to bylo extrémně drahé. A kámo, já se tady zkusím. Oho, wow, ne. Hoši, viděli jste to, jak jsem to zandal. Tak to je crazy, že by to byl můj první rank 30 tohle to. Ne, kámo, let's go, 500 korun, ty magore, já jsem hotovej. Takže k tomuhle máme tady 2000 coinů zítra a nový pin. Máme potom další den další pin a máme tady potom 2200 powerpointů, ať si ji můžeme asi upgradenout, což je hodně. A to je čtvrtý den, takže za 4 dny. Máme tady potom 80 gemů pátý den, šestý den tady máme další piny, sedmý den tady máme coiny a spray, osmý den tady máme tohodle strawberry lily, kámo. Tady ten skin vypadá extrémně dobře, moc se mi líbí a je tady docela dost věcí, které se mi taky líbí. Každopádně jsem dal 500 korun za tohle 100. Já už určitě teďka nebudu investovat do ničeho extra a kámo, tady ten brawler je extrémně dobrý a jako tolik peněz, to jsem nečekal, že někdy dám, upřímně. Jako do hry 500 korun do jednoho videa. Tak dáme si za ní druhou hru, hoši, a uvidíme, jak dobré to bude. Já doufám, že se vám tady to videjko opravdu bude líbit, protože kámo, 500 korun jsem nikdy nedal do hry, nikdy, takhle tak jednorázově, nebo do mobilní hry, abych byl přesnější. Každopádně, hoši, snad se vám to bude líbit, zanechte opravdu like, protože tohle je opravdu jedno z těch dražších videí a dozad, ale nedávám víc, to je možná nějaký gadget nebo něco, nebo star power. Teďka si nejsem jistý, jo, protože mi přijde, že nedávám víc dozad, ale dávám bomby, kámo, mám 2000 damage na jeden hit a tady ten hit já můžu dávat prostě fakt hodně rychle a tady ten brawler se mi strašně moc líbí, kámo, tady ten brawler je fakt dobrý a mám už 4 tady ty power upy, kámo, já jsem úplně hotový tady z tohohle brawlera, wow, já tady zkusím zabít tu Shelly, i když to asi úplně nebude dobré fighty takhle, takže si vezmu další power cubeku. Použila svoji ultinu, ale já tady zkusím zabít tu Bonnie, hele. Dali jsme jí, kámo, jak jsi mi píchnul, ne?
crazy, hoši, to je crazy. Mega hustý, fakt mě to baví jako prase zatím. A já si jenom nemůžu stěžovat, kámo, to je fakt jako tak dobrá postava. Já tady zkusím trošku nějakým způsobem zabít toho El Prima. Jediná nevýhoda je, že když jdete fakt jako na blízku, tak si myslím, že nemáte tak velkou šanci jako třeba proti té Shelly, jo. Dívej se, když někdo bude umět dobře tu Shelly, tak vás asi zabije. Každopádně hádám, že na to budou asi gadgety, aby to bylo vymyšlené. A tady tenhle ten brawler bude fakt dobrý. Mně se líbí ten gadget, kterým půjdete do té říše, jak je ten Cordelius. A tady zkusím hodit tohle. 1, 2 a 3. Kámo, brutálně dobrý brawler, brutálně dobrý brawler. Mega se mi to líbí, jsem spokojený, že tady tu postavu mám. Otevřeme si tady 1, 2, 3, 4 rare, otevřeme si rero, máme tady XP doublery a kámo, máme tady teďka hodně věcí, které chci udělat. Máme tady něco za free, podíváme se na to. A dnes tady máme za free, co tady bude? Jaj, dobrý, ještě to nám hotové, já jsem to chtěl právě šetřit. Už jsem se lekl, kámo, už jsem se lekl. Chci si to šetřit potom na nějakého brawlera, kterého si můžu potom hnedka odemknout. Takže tohle je to, co je fakt kámo OP. Tady tenhle ten brawler je mega hezký. Já jsem si úplně říkal, kdy on konečně přijde do hry, protože je prostě bombový, je fakt jako krásný. Každopádně mám tady tohle a tohle mám za jeden gem si můžu unlocknout, hoši. Každopádně já to chci nechat na jedno speciální videjko. A já přemýšlím, na co tady tenhle ten brawler bude úplně nejlepší. Myslím si, že bude opravdu furt nejlepší na nějaké jako showdowny, že se bude za něho dobře pushovat a vypadá dobře. Mně se jako moc líbí, já mám rád asosiny. Mně se hodně líbí i Cordelius. Každopádně je lepší asi Cordelius zatím podle mě. Až budu mít nějaký gadget nebo nějakou star powerku atd., tak si myslím, že to bude trošku jednodušší pro mě posoudit, který ten brawler je lepší. Každopádně 16 damage ze startu je v pohodě. Není to nic extra. Já tady zkusím od toho Bula nabít ultinu, protože když se tady nabiju ultinu, tak potom můžu dát ten backstep a ten Bull mě určitě nemůže takhle tak zabít, že jo? Já mu tady kámo, ale já dávám taky docela bomby. Já mu dám tady backstep. Kámo, počkej, ale já dávám taky docela bomby. To ti dává. Já tady mám toho Gaila a toho Gaila můžu takhle ubodat, kámo, hele. Let's go. To je mega crazy. Tady ta postava je fakt dobrá, hej. Fakt hodně dobrá. Nedokážu, kámo, dívejte, kolik dávám damage do těch beden. Na to, že mám takhle tak prostě na blízku postavu, tak je to za mě fakt brutální. Každopádně máme tady El Prima. Já tady zkusím trefit. Tímhle nepodařilo se mi to bohužel, ale ubodáme ho, kámo, i tak podle mě. Ten backstep, kdybychom měli, tak by to bylo lepší, no. Ale to se potom podíváme, co má za všechny star powerky a td. A dívej, 1, 2, 3, 4, 5. Kámo, jako trvá to docela, než někoho ubodáme takhle tak, jo, ale... Hele, on je tady, je to Sandy. Hop, 1, 2. Kámo, my dáváme damage i rovnou na ten, podle mě. Na ten hit, co to trefíme, což je docela zajímavý. Každopádně máme na ní 4, máme na ní velký win streak. A když se na to podíváme, tak já bych se chtěl podívat, co ona má za star powerky a za gadgety. Takže já, když se na to tady mrknu, tak mám to tady a mám tady vanish. Tohle to můžu použít a můžu se dostat do toho světa. Je Cordelius, mám tady repot, což je the next flourish becomes a thrown attack. Aha, takže ta další věc je házecí, že udám píchnutí, hodím to a portnu se tam, hádám. Potom máme gíry a star powerka je after teleporting to enemy. Ano, ano. Když se teleportnete, tak to potom dává víc damage a větší movement speed a to je blbost, to mě moc nebaví. Ten spiky bude dobrý a ten gadget bude asi lepší, tady ten vanish. Bude to zajímavý, že budete moct dát vanish a potom budete moc se dostat za někoho a když budete hrát dua, tak on vám řekne, kde on je, vydáte vanish, portnete se tam a dáte mu bomby zezadu, takže tohle je za mě hodně dobrý. Každopádně dáme si za ní ještě poslední hru. Tady ta poslední hra rozhodne, jestli mi tady ten brawler líbí nebo ne. Za mě zatím hodně v pohodě, kámo. Líbí se mi dost. Každopádně vypadá to v pohodě, no. Vypadá to hodně v pohodě. Tak jo, pome. Jdem na to. Uvidíme, jak to bude dobré nebo nebude. Každopádně hop, 1, 2, 3. Jako na 4 hity to docela trvá. Každopádně tady ten brawler je mega hustý, kámo. Já se těším, až si ho pořádně vylepším. Já bych chtěl ty backstaby, já moc nechápu, jak ty backstaby fungují, protože mi přijde, že to je jakoby docela nemožné někoho píchnout zezadu. Když do vás někdo vysolí fakt jako bomby, tak si myslím, že to bude těžké za tady toho brawlera hrát. Nevím, jestli ho třeba moc nepodhodnotili, jo, protože některé ty brawlery oni tak jakoby přebustí, že jsou moc silní a některé ty brawlery právě podhodnocujou, že jo, hodně. Tak jo, ten Grom ho zabil, super, takže já to už nemusím řešit. Tak jo, máme tady Baze, máme tady Karla, to jsou takové nepříjemné postavy pro mě, protože právě oni můžou takhle tak dávat damage takhle na dálku a já jsem zabil Karla, super. A teďka už jenom zabijeme toho Baze. Toho Baze zabijeme tak, že se na něho počkáme, dám tohle. 1, 2,
3, pojď, musíme to zvládnout, hop, raz, dva, pojď, huu. Zajímavý, hodně zajímavý, každopádně tady ten brawler se mi líbí, já jsem dal omylem dislike a kámo, let's go, tohle to máme hotovo a jako za mě je tady ten brawler dost v pohodě. Fajně mi napište do komentářů, jestli vás taky baví ten brawler, jestli se vám u mě líbil, každopádně má zatím jenom jeden skin a ten bude free a ten bude free, až ho doděláme, takže budeme mít tady tenhle ten skin, budeme mít i nějaké piny navíc, což je super, já se těším i na toho draka, každopádně drako by měl přijít až docela pozdě, si myslím, že by měl přijít až někdy v červnu, nebo nějak tak, asi v červnu myslím, takže nová sezóna začíná za 8 dní, takže za 8 dní to tak hezky vyjde, že právě tady ten brawler nebude v předběžném přístupu, ale bude právě v normálním hratelném módu, takže já moc krát děkuji, že jste se koukali, mějte se nádherně a vidíme se u zítřejšího videa, zatím čus.